Přeji vám příjemný soutěžní podvečer, dámy a pánové, vážení přátelé, zdravě přiměřeného riskování. Jestli pak taky ráno, když si koupíte denní tisk, zabrousí váš zrak na horoskop, na ten který den. Tak někdy ano a někdy ne. Jsou samozřejmě mezi námi tací, kteří těm horoskopům přikládají zcela zásadní význam. A když mají špatný horoskop, tak možná ani nevyjdou z domu. O, tak to jsem asi trochu přehnal. Ale přece jenom, i když tomu nevěříte, říkáte si, co kdyby na tom třeba byla něco trošičku pravdy. Například já jsem si přečetl horoskop pro sebe. Přesvědčíte druhé lidi i tam, kde by zrozenci z jiných znamení neuspěli. Konverzace poplyne nerušeně, zvolíte i sladká slůvka, řeknete zkrátka to, co si druhá strana přeje slyšet. Tak kdyby tohle mělo pro mě dneska opravdu platit, tak bych pravděpodobně přiděloval našim soutěžícím body jako na běžícím pásu i za nesprávné odpovědi. A to určitě ode mě nemůžete čekat. A určitě to ode mě nečekají ani naši hráči, kteří si své body chtějí vybojovat určitě čestně a za správné odpovědi, kterých mají nepochybně dobrou zásobu. Podívejte se do tváří těch našich dnešních hráčů. Pan Vladimír je důchodce a kdysi byl chemikem a bydlí v Karlových Varech. Dobrý den. Buďte vítán. Pan Pavel je kontrolorem kvality a bydlí v Hořovicích. Dobrý den. Vás vítám a vítám pochopitelně i pana Antonína, učitele na střední škole, který k nám to měl nejblíže dnes. Přijel z Prahy 5, z Jinonic. Dobrý den. Takže, dámy a pánové, pustíte se do toho i vy dnes s námi. Jste srdečně zváni. Slavné výroky slavných jsou velice oblíbené. Takže jedno celé téma, budete mít příležitost se jim věnovat, spolu s námi samozřejmě, v triu. Dále tu máme svět filmu, techniku, hudební Prahu, hory a když svatí pochodují. To je poslední téma, ale které si vybere jako první pan Vladimír, to je jenom a pouze na něm. Slavné výroky za 3000. Tak pojďme do nich. Italský název jedné Mozartovy opery by se dal přeložit jako tak to dělají všechny, rozumí se ženy, anebo také všechny jsou už takové. Jak se tedy ta opera jmenuje? Pavle? Così fan tutte. Così fan tutte, správně. Pavle? Slavné výroky za 4. Přeložte do češtiny latinský výrok z Plautovy komedie Oslovské. Homo homini lupus. Jím se vyjadřuje sklon vidět i uskutečňovat v mezilidských stazích to nejhorší. Antonine? Člověk člověku vlkem. Vlkem, správně. Antonín? Slavné výroky za 2000. Který nedávno zesnulý fotbalový trenér proslul výrokem, že fotbal nemá logiku. Byl to Tomáš Pospíchal. Antonine? Slavné výroky za 1000. Který světoznámý dramatik ve své hře použil tvrzení, že je lepší být dobře oběšen, nežli špatně ženat? Pavle. William Shakespeare. Shakespeare v komedii Večer tří králový, aneb cokoliv chcete. Dál. Slavné výroky za 5. Finis coronat opus. Co znamená tento latinský výrok? Antonine. Konec korunuje dílo. Úplně správně. Jinými slovy, konec dobrý, všechno dobré. Ze světa filmu za 3000. Uveďte jméno herečky původem z Nizozemska, která vytvořila hlavní roli vášnivé manželky zaneprázdněného diplomata v dnes už klasickém erotickém filmu Emmanuel. Má iniciály tedy ta herečka SK. Silvia Kristelová. Film byl z roku 73, už taky klasika. Antonine. Ze světa filmu za 4000. Uveďte názvy tří komedií Jaroslava Papouška o rodině Homolkových. Pavle? Ekce homo homolka, homolka a tobolka a hogo fogo homolka. Velmi dobře. Body jsou vaše. Slavné výroky prémie. Tu tam Antonín zanechal, opustili, tak se jí Pavel chopil. Jedna ze známých písní Karla Kryla se jmenuje Moriturite salutant. Co znamená tento výrok? No,
sláva mrtvým. Znamená to jdoucí na smrt tě zdraví. Tak zdravili císaře římští gladiátoři, když přicházeli do té arény zápasů. Jdoucí na smrt tě zdraví. Pavle. Ze světa filmu Za tisíc. Uvěte jméno režiséra divácky velmi úspěšného filmu Hoří má panenko. Vladimíre? Forman. Ano, Miloš Forman. Dál, Vladimíre? Ze světa filmu Za 2000. Svou první filmovou roli vytvořila Daniela Kolářová v komedii Hynka Bočana Soukromá vichřice. Uvěte jméno autora literární předlohy. Pavle. Vladimír Páral. Ano, je to Vladimír Páral. Ze světa filmu Za 5. Který herec dostal Oscara za hlavní mužskou roli v komedii režisera Franka Capry Stalo se jedné noci? To byl tehdy Clark Gable. Dále? Ze světa filmu Prémie. Českého lva za nejlepší film roku 1993 získal režisér Jan Hřebejk za muzikál, ve kterém vynikl Martin Dejdar, Jakub Špalek, Jitka Asterová a další. Ptám se po názvu filmu. No. Šakalí léta. Určitě znáte, jenom si vzpomenout. Pavle. Hudební toulky, toulky hudební Prahou Za tisíc. Ve které ulici stojí dům U tří housliček, jenž byl po několik generací sídlem známých pražských houslařů? Antonine. V Nerudově. Ano, je to tak. Číslo popisné 210/12 a je to tak. Nerudova. Toulky hudební Prahou Za 2000. Který z českých skladatelů jako mladý spolumajitel hudební školy hrával na Hradčanech s posledním korunovaným českým králem, tedy v důchodu Ferdinandem V., čtyřruční cvičení na klavír. Napovíme, že bral dukát za hodinu. Byl to Bedřich Smetana. Počas se ho to přestalo bavit, tak to odřekl. Antonine. Toulky hudební Prahou Za 3000. Které pražské divadlo bylo postaveno roku 1887 věrně podle vídeňské státní opery, ovšem v menších rozměrech? Antonine. Smetanovo. Ano, tedy Smetanovo. Předtím, teď je to státní opera Praha. Předtím to také jmenovalo Opera 5. května a původně to bylo vůbec původně Nové německé divadlo. Ale máte pravdu a body. Dál. Toulky hudební Prahu Za 4000. Který ze slavných skladatelů, autor mimo jiné opery Čarostřelec, populární skladby Vyzvání k tanci a také klavírních koncertů, působil jako dirigent v letech 1813 až 16 ve Stavovském divadle na Ovocném trhu. Antonine. Karl Maria von Weber. To je on. Von Weber. Toulky hudební Prahu Za 5000. Hostinci u Zlatého anděla v Celetné ulici složil Wolfgang Amadeus Mozart impromptu pro pražského harfeníka Heuslera. Uvidíte význam termínu impromptu. To je drobná instrumentální skladba, narychlo vytvořená, něco na způsob improvizace. Antonine? Tak Prémii. Tak teď už jste ji tam nenechal. Postaráte se o ní. V ulici Ke Karlovu 20 je v barokním letohrádku Kiliana Dinsenhofera, zvaném Amerika, umístěno muzeum autora oper Dimitrij, Armida, Jakobín a dalších. O kterého skladatele jde? O Antonína Dvořáka. Jedná se opravdu o Dvořáka, takže první úspěšná prémie a Antoní si může vybrat? Peníze. Peníze. Je to jasné. 1 000, 10 000 a 17. Tak odstupňovali pánové zatím své bodové zisky. Antonín vybírá dál. Stejnojmenné hory Za 2000. Začal jste pro vás velmi dobře. To druhou polovinu. Stejnojmenné hory, pardon. Stejnojmenné hory Za 3000. Rodina smrků a z názvu odvozených podob je na Slovensku i u nás nejpočetnější.
od 673 metrů do 1530 metrů nad mořem. Zkuste odhadnout, kolik těchto názvů hor byste na mapě napočítali. A dávám tolerance 2 hory. Pavle. Zkusím 6. To jste se netrefil. Do tolerance bohužel, soupeři? To Antonine. Tak 8. To už jste se trefil. Je jich 9 totiž. Takže do tolerance plus minus 2 se pan Pavel před chvilkou nevyšel o pouhý 1 kousek. Antonine. Stejné hory za 4000. Hora Orel je vysoká 1099 metrů, Orlík je vyšší, má 1204 metry, slovenská Orlová pak je nejvyšší, 1839 metrů. Na vás je, abyste alespoň jednu z nich umístili do příslušného pohoří, ve kterém se nacházejí. Orel, Orlík, Orlová. Orel, to jsou Orlické hory. Orlík je Hrubý Jeseník a Orlová Nízké Tatry. Antonine? Stejnojmenné hory za 1000. Proti Kohoutovi ze slovenského Rudohoří, který je vysoký 1409 metrů, je český Kohout sice nižší, má jenom 870 metrů, ale zase má kolem sebe slepice. Uveďte název hor, ve kterých ta česká hora Kohout leží. Antonine? Slepičí hory. Slepičí hory, správně. Antonín? Stejnojmenné hory za 5000. Hory Poledník, Polední kámen a slovenská Poludnica jsou všechny nad 1300 metrů. Umístěte do příslušného pohoří, ve kterém se nacházejí alespoň jednoho z těchto čahounů. Antonine. Šumava, Poledník. Prosím? Šumava, Poledník. Poledník, správně. Dál byste nevěděl, ale není třeba. Už jste se skutečně zhostil velice správně své odpovědi, tak já dodám, že Polední kámen je v Krkonoších a Poludnica v Nízkých Tatrách. Antonine? Stejnojmenné hory Prémie. Zatímco Čierna hora, vysoká 1289 metrů, je v Levočském pohoří, u nás máme hned 2 Černé hory, které jsou ještě vyšší. Uveďte obě pohoří, ve kterých se nacházejí. Černé hory. No? Krkonoše a... A Šumava. A Šumava. Je to tak. Takže dál. Když svatí pochodují za 1000. Na starých domech je dodnes k vidění římský voják s kopím a koruhví v ruce, jak hasí hořící dům. Jak se jmenuje tento strážce domů a patron hasičů? Vladimíre. Florian. Svatý Florian. Ano, velmi dobře. Vladimíre. Svatý pochodují za 3. Který svatý, jenž měl vřelý vztah ke všemu živému, autor půvabného chvalospěvu Píseň bratra slunce, je od roku 1979 patronem ekologů. Antonine. Svatý František z Assisi. Ano, to je on. František z Assisi, to jsem chtěl slyšet, ano. Když svatí pochodují za 2000. Když svatí pochodují, tak se sem tam najde i cihlička. Hezká, bronzová. Dál. Když svatí pochodují za 4000. Patří k nejčastěji znázorňovaným svědcům západu, téměř vždy jako obr, s dítětem na rameni a v ruce hůl. Jeho plaketu najdete často na přístrojové desce automobilů, protože je patronem všech poutníků i těch motorizovaných. Antonine? Svatý Krištof. Ano, je to oblíbený svatý našeho ministra vnitra. Antonine? Když svatí pochodují za 5000. Proslavenou poutí na severu Šumavy byla pouť ke svatému Bolfánkovi na Klatovsku. Byl to biskup řezenský, který vysvětil prvního pražského biskupa. A já se ptám, které německé křestní jméno si naši předkové takto půvabně počeštili? Pavle. Wolfgang. Wolfgang, ano. Ta čeština je opravdu kouzelná řeč. Bolfánek, to je hezké slovo. Pavle. Když svatí pochodují Prémie. Patronkou Paříže je svatá Genevieve. Jejíž jméno se u nás používalo v krásné, zčeštělé podobě. Viz chovanka z opery Její pastorkyně. Takže? Jenufa. Jenufa, výborně. Jenofefa, Jenofa, Jenufka. Pavle? Peníze. Peníze. A ještě technika je před námi. Tak jdeme. Technika za 4000. No,
Pavel teď udělal velký krok směrem do druhého kola. Technika za 2000. Ze které země Velké Británie pocházel vynálezce dvojčinného parního stroje James Watt? Antonine. Ze Skotska. Byl to Skot, správně. Antonín? Technika za 3000. V zemích s mnoha dny slunečního svitu má většina domů na střeše solární ohřívač vody. Proč má deska v solárním ohřívači černou barvu? Vladimíre? Pohlcuje lépe teplo. Ano, pohlcuje nejlépe tepelný záření. Vladimír? Za 5000 technika. V tepelných, ale i jaderných elektrárnách se vyrábí vysokotlaká pára. K čemu je jí tam zapotřebí? Pavle? Aby poháněla turbíny. Pohání turbíny. Ty dále pohání alternátor a ten vyrábí elektřinu. Je to tak. Pavle. Technika za 1000. V elektrickém ohřívacím tělese nebo v žehličce je termostat, ke kterému účelu slouží? Antonine. K spínání nebo rozpínání elektrického obvodu. To znamená k ohřevu. To, prosím? K ohřevu. To ne, to ne. Soupeři? Pavle? K udržení nastavené teploty. Tak, udržuje stálou nastavenou teplotu. To je správné. Pavle, máte šanci na prémii? Technika prémii. Obyčejná žárovka spotřebovává pro stejně intenzivní světlo více energie než úsporná žárovka. Co se stane s tím přebytkem dodané energie? Přemění se na teplo. To je ono. Takže si můžete znovu vybrat peníze. A já jsem si to myslel, že to budou peníze, protože jste už nějakou dobu jistě ve druhém kole. Panu Vladimírovi se to bohužel nepovedlo, ale někdo musí být vždycky třetí. Tentokrát vás porazili pánové Pavel, ten je na druhém místě s 22 a Antonín ten kolo vyhrál s 38 000 body. A druhé kolo, tedy duel, už je tady. Oba dva účastníci, pan Pavel i pan Antonín, jsou určitě připraveni, těší se na otázky, rádi jim je naservírujeme. První panu Antonínovi. Za 20 000. Který seriálový komisař, představovaný hercem Rogerem Anénem, ve Francii silně konkuruje Moulinovi? Nevím. Je to komisař Navarro. Pavle. Za 18. Proč je měsíc duben podle Josefa Jungmana pojmenován právě po dubu? Zřejmě v tom měsíci začínají rašit lístky dubu. Ano, pučí v dubnu. Je to tak. Antonine? Za 16. 5. ledna 1887 došla pro Josefa Rösslera Ořovského na celnici zásilka od firmy Heide Gustafsson, kterou celníci proclili jako obyčejné nelakované dřevěné zboží. Co to bylo? Byly to sky. Ano. Nakonec je ty celníci identifikovali jako lodní vesla. Co si s tím nevěděli rady. Pavle. Za 14. Pod kterým jménem byl u polabských pohanských Slovanů uctíván bůh Svarožic? Svantovít? Ne, ne, Radegast. Antonine. Za 12 000. Které město, jehož název obsahuje Lup, je známo tím, že na jeho hřbitově odpočívá Jaroslav Seifert? Kralupy. Pavle? Za 11. Na kterém dalmatském ostrově by se mohl Slovák cítit jako doma třeba i proto, že mu jeho název připomíná brusle? Korčula. Korčula, správně, ano. Za 10 000. Podle slavného výroku Jeana Gabena potřebuje dobrý film za prvé příběh, za druhé příběh a za třetí, doplňte? Příběh. Příběh. Ano, aha, to je skutečně pravda. Pavle. Za 9. Bolen je velká dravá ryba dolních toků řek a údolních nádrží, která žije i u nás. A ptám se, do které čeledi ryb patří? Bolen. Zkusím štíkovité. Kaprovité. Kaprovité. Do kaprovitých. Antonine. Za 7 000. 2,5 minutky do konce kola. S Bohem a kdybychom se víckrát nesetkali, bylo to překrásné a bylo toho dost.
Tak začíná báseň s Bohem a šáteček, jejíž autor zemřel roku 1958 v nedožitých 58 letech. Jméno? Vítězslav Nezval. Vítězslav Nezval. Ano. Pavle. Za 8. Jistý Dismas Šlambor si podle letního zámečku zvolil své umělecké jméno a pod tímto jménem provozoval první stálé kino v Praze. Jak si tedy říkal? Pan Bonrepo. Ano, Viktor Bonrepo. Bonrepo se jmenoval ten zámeček. Antonine. Za 6 000. Art Nouveau a Jugendstil jsou francouzský a německý název pro jeden umělecký sloh, pro který se v češtině ujal název? Art Deco. Secese. Pavle. Za 5. Který výraz na 8 písmen pro smlouvu či podobné ujednání v sobě obsahuje akt? Kontrakt. Ano, je to tak, kontrakt. 22 000. Který známý italský lékař a botanik varoval v 16. století ve svém slavném herbáři před falšovateli kořene mandragory? Mattioli. Mattioli, ano, Pietro Andrea Mattiolius. 24. Teď je přesně minuta do konce kola. Česká hudební skupina Laura a její tygři má svůj název podle románu Tracyho Tygr. Který spisovatel je jeho autorem? Iniciály dvojité VS. William Saroyan. Přesně, William Saroyan. Antonín. 26 000. V roce 1957 natočil režisér Ivo Novák film Štěňata, představující běžný příběh o mládeži. Autor námětu působil i jako pomocný režisér. Prosíme jméno autora námětu, dnes velmi slavného režiséra. Miloš Forman. Miloš Forman, správně. A co na to Pavel? Má 20 vteřin ještě. 28. To je krása. Antonine, co vy? Za 30 000. První britskou diplomovanou lékařkou se stala Elizabeth Garrett Andersonová. Aby získala kvalifikaci, musela se odstěhovat do hlavního města zcela jiné země, kde s vyznamenáním vystudovala. A tohle je velmi důležité, tento moment, ve kterém městě to bylo? V Paříži. Ano, to je správná odpověď. A ta vám, Antonine, vyhrála dnešní soutěž. No, tak to bylo napínavé skutečně do poslední vteřiny, to se musí uznat. A Pavel může jenom litovat, že měl tak těžkého soupeře dnes, protože jste získal, Pavle, 93 000 bodů. To je úžasný zisk, ale bohužel vám v této chvíli je k ničemu. Tak alespoň ty dvě prémie peněžité. A určitě rád pogratulujete nebo pogratulujete s úctou vašemu soupeři, který získal 111 000 bodů. Tak musím vás pochválit i jako kantora. Vy víte, co to je dostat 3 jedničky najednou. Vy jste je dostal hned 111 000. Ovšem, to je samozřejmě, pane Antonine, zatím, co se týče bodů, vy to dobře víte. Teprve teď je začnete přeměňovat na korunky. Začneme. Tak 31 000 na šiling. Většina semen klíčí ve tmě v zemi. Když se ukáže výhonek, získá vlastnost, které se říká fototropismus. Co to znamená? Znamená to, že jde za světlem, že? Ano, přesně. Roste vždy za světlem. Velmi dobře. 40 000 na libru. Který malíř byl autorem první opony Národního divadla v Praze, jež byla zničena požárem? Ženíček. Ano, vzpomněl jste si pravou chvíli a na správném místě. To je velice důležité. Ano, František Ženíšek. A ten mám přihrál další bodíky, tedy korunky spíš. Máme ještě 40? Tak na dolar. Nad kterou řekou se klene most s 90-metrovým obloukem, technická památka města Bechyně? Nad Dlužnicí. Je to tak. Opravdu. Byl jste 100% úspěšný a ty 3 jedničky vám tedy dáváme i tentokrát. To je krásné vysvědčení. Pane Antonine,
úžasný výsledek, správně ohodnocený těmi jedničkami, i když to není úplně přesné, protože máte 116 tisíc, protože máte samozřejmě prémii a nepotřeboval jste ani služby té zlaté cihly, po které tady naši soutěžící vždycky prahnou na tomto místě. Podívejte se, byla tam, čekala, byla připravena podrupí, nepotřeboval jste ji. Tak jak, co s tím, s tou krásnou sumou 116 tisíc? Budeme dělit, půjdete dál, odrazíte se k dalším úspěchům? Nepůjdu dál, děkuji pane Rosáku, bylo to tu hezké u vás. Uvolní místo další. Co se dá dělat, tak si užijte tu sumičku, děkuji. Hodně toho víte. A já věřím, že budete držet palce tak jako já dalším vašim následovníkům. Já se už na ně těším.